Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 9. 77. 17. 18. 80. 58. 20. 44. 26. 68. 38. 14. 39. 79. 64. 61. 24. 53. 54. A číslo 33. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 2, 5, 0, 8 a 4.